Tak my jsme jednoho nejmenovaného slavného brankáře třeba na tom vozejku na Zavazadla prováželi tím rámem. Sledujete Petra Show. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Ahoj, moji milí příznivci Petra Show, my vás vítáme opět z Petra Klinik a mým dnešním hostem je vynikající holka, skvělá ženská, skvělá máma, olympijská vítězka, cyklistka, běžkyně na lyžích a má strašně moc funkcí, Katka Neumannová. Ahoj, Katko. Ahoj, Petě, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi ho přijala a my jsme se hrozně dlouho spolu neviděli a já bych o tobě potřebovala všechno strašně moc vědět a určitě to bude zajímat i naše diváky, protože vím, že ty se nyní v současné chvíli vlastně vyskytuješ u armády, je to tak? Tak to se vyskytuju dlouhodobě. Ano. Já jsem jako už sportovec, lyžařka, závodila za Duklu Liberec, takže jsem byla Duklák, i když jsem nebyla nikdy v uniformě, protože na to se mě každý ptá, jakou jsem měla hodnost, takže žádnou. A vlastně teď jsem, nebo dlouhodobě od konce své kariéry, jsem přešla na druhou stranu bariéry, pracuji na Ministerstvu obrany pro armádní sport. Mm-hmm. Takže vlastně u toho sportu jsem pořád a k tomu mám samozřejmě, jak si sama říkala, spoustu dalších aktivit spojených se sportem a tak dále a tak dále. Ale to se určitě zeptáš. To se zeptám. A ty nechtěla jsi být někdy vojanda? Nechtěla jsi žádnou frčku? No, nechtěla, protože já, když jsem sportovala, tak byla doba, kdy byla móda naopak jako armádu ponižovat, profesionalizovala se a sportovci do uniformy nechodili, takže tenkrát to ani moc nešlo, ale přiznám se, že já jsem to ani jakoby nechtěla. A teď už je zase obrácený trend, že ti nejlepší sportovci v uniformě jsou a je to jakási pícha armády, protože samozřejmě sportovci, kteří mají zároveň uniformu, tak jsou něco, co prezentuje armádu určitě pozitivně. Mm-hmm. A co mají nejraději za sporty takhle vojáci? No, vojáci, tak my tam máme vojáky napříč různýma sportama. Samozřejmě vojáci musí v rámci své tělesné výchovy splňovat nějaký kritéria, testovat se a tak dále a tak dále. Ale vlastně u nás jsou v uniformě pár kanoistů, veslařů, i Bára Špotáková, i holky, některé vlastně atletky. Takže David Svoboda, bývalý vlastně moderní pětibojař, olympijský vítěz, ten je také v uniformě. Takže těch lidí tam pár zajímavých se v té zelené slušivé uniformě pohybuje. No. A když takhle dělají třeba ty testy, ty vojáci, ty fyzické testy, je to opravdu hodně těžký. Zkusila jsi to někdy udělat, ten fyzický test, jako se dělá? Takhle, já samozřejmě něco o tom vím, protože vím, že prochází pravidelným testováním, jsou tam nastavena kritéria, úměrná věku a tak dále, ale to není úplně moje práce, já o tom sice vím, ale já jsem opravdu propojená spíš s tím vrcholovým sportem a armáda si v tomto žije svým vlastním životem, ale využívají třeba sportoviště, které zároveň využívají naši sportovci. A neskusila jsi to někdy udělat takový ten test, jako jestli, že kdyby si tím prošla úplně krásně, že by si jim zvedla teď tu laťku potom, když to nevím, zvládneš, jak kterýma, jak kterýma, určitě nějaký běhy a takovýhle věci, to by asi problém nebyl, ale tam jsou určitě i jiné testy specifické a to teda bych možná ani zkoušet nechtěla. Já teda, když jsem viděla, teďko koukala jsem se včera shodou okolností znova na tvůj vjezd do cílové rovinky v Turíně 2006 a musím ti říct, že mi úplně tekly slzy a měla jsem husí kůži, jako vždycky. A teda musím říct, že i té moderátorce, co zrovna komentovala ten tvůj sportovní výkon, a říkala jsem si, že se tě na to 100% musím zeptat, protože přátelé, kdo jste to neviděl, ty mladší ročníky, tak jako kolem 20, tak si to určitě puste, najdete to na YouTube. Protože to stojí opravdu za to a uchvátí vás takový pocit krásný toho češství a toho, že ta Káťa prostě pro tu Českou republiku vybojovala to zlato tenkrát. A na konci je ještě věc, kdy ti přiběhne do ruky Lucinka malá, do náruče vlastně. Nicméně, když se na to podíváme trošku odborně a vrátíme se k technice, ty jsi dost dlouho jela jako třetí a pak si najednou v jedné chvíli si vlastně jakoby předjela. Jo. A co ti vůbec může běžet v takovémhle nátřesku hlavou, když tam řve ten dav? Ty samozřejmě neslyšíš ty komentátory, co my slyšíme v televizi, ale ten dav slyšíš. A teď ty vlastně předjíždíš ty dvě, kde je hrozně málo místa. Já jsem si říkala, ta jí srazí hůlkou nebo něco, to nesmí asi, že ne? Tak ten prostor nebyl takový problém, protože tam jsou koridory. Ano. A byly tam 3 nebo 4 a vlastně ty závodnice, když jedou do cíle, tak už musí držet ten svůj koridor. Aha. Takže kdyby tam jelo třeba 10 lidí, finišovalo najednou, tak už problém je, protože těch koridorů tam tolik není, ale tím, že jsme jeli vlastně už jenom 3, bylo jasný, že my 3 máme medaile, tak s prostorem tam takový problém nebyl.
Tam samozřejmě jako je důležité vědět, co tomu předcházelo, protože to byla třicítka. Ano. A v tuto chvíli jsme měli za sebou, kdy mluvíš o tom finiši, nějakých 29,5 kilometrů závodu, tak. Kde je prostě člověk už úplně mrtvej. Prostě úplně... No, nevypadala si úplně mrtvě teda. No, vypadala a já v tom stoupání zhruba kilometr před cílem už jsem opravdu je držela jenom jako z vypětí všech sil. A v tu chvíli, kdy je prostě člověk takhle unavený a už má za sebou, já nevím, hodinu 15, hodinu 20 závod a už prostě akorát chce být v cíli, tam si lehnout a mít to za sebou, protože fakt je strašně unavený. A asi z lékařského hlediska mi potvrdí, že když vlastně člověk jako nemůže, tak první začíná odcházet ta hlava, že jo? Tak ta psychika už začíná povolovat. A to tělo jako tam vždycky nějaká rezerva ještě je. No a tam jde o to si umět hrábnout pro tu rezervu, kdy ti ta psychika, ta hlava nechce pustit už. A já si myslím, že co bylo jako důležitý pro to, že jsem nakonec vyhrála, bylo, že jsem v ten okamžik, kdy jsem do toho finiše šla, ještě přemluvila tu hlavu, která už prostě hodně nechtěla. A už jako chtěla být v tom cíli na zemi a pak být doma a mít to všechno za sebou. Takže tam jakoby ta mentální síla byla úplně, si myslím, základ toho, že jsem to ještě zkusila, přestože jsem ten den si myslím už nebyla v té své top formě. Já jsem tu top formu měla během olympiády třeba o týden, o 10 dní dřív. Tam jsem byla druhá v jiném závodě a já jsem formu ladila na ten jiný závod. Ano. No a pak se to nakonec teda takhle jakoby sešlo s tímhletím happy endem v posledním olympijském závodě na třicítku, která navíc nikdy nebyla moje silná disciplína. Ale já tak jako se říkám, že taková ta vyšší moc a ta spravedlnost, že po těch letech, kdy jsem prostě o to bojovala a chtěla jsem takovýhle velký závod vyhrát, tak mi to tak jako někdo vrátil malinko za tu dřinu, že prostě ta sportovní spravedlnost existuje. Prostě tak to mělo být. Ty jsi byla neskutečně šikovná. Určitě jste si, milí diváci, všimli, že Katka řekla, že vlastně vůbec běh na lyžích na 30 kilometrů nebo 30 není její silná disciplína. Jenom vyhrála zlato prostě na olympijských hrách, ale samozřejmě jinak to není její silná stránka. Co jsou tvoje silné stránky? Já jsem v době, kdy jsem závodila, pokud budeme mluvit o tom sportovním výkonu, tak já měla nejlepší výsledky na desítku. 10-kilometrový závody, ty byly mojí doménou a tam jsem opravdu pozbírala hodně vítězství a vlastně mám i dva tituly mistryně světa na 10 kilometrů, takže to byla moje trať, která prostě seděla mýmu somatotypu. I jsme tak jako se těch desítek jezdilo asi nejvíc, takže prostě ta třicítka je vždycky malinko i o nějaké náhodě, o tom, jak se člověk zrovna vyspí a co jsou peřky a tak. Prostě, a o hlavě a to si prostě přesně dala. A co cyklistika? No tak to je zase dlouhá historie. Ano. Já jsem samozřejmě jako lyžařka, která se připravovala na sezónu, tak jsme kolo používali jako součást tréninku. No a najednou začal vlastně vylézat fenomén horských kol. A já jsem v tu dobu u toho byla. Prostě jsem se svezla s tou vlnou nového sportu, kterým horská kola tenkrát byly. A tím, že jsme na nich trénovali na kolech, tak jsem si prostě jen tak zkusila závody a díky tomu obrovskému tréninku, který prostě lyžaři běžci mají po té funkční stránce, no tak prostě najednou to stačilo na to být nejlepší v České republice a s tím přišla prostě pak medaile na mistrovství Evropy a účast na olympiádě v Atlantě. Kdy teda jsem si zkusila to, jaké je to být na letní olympiádě a pak jsem se poslušně vrátila k lyžování, protože přece jenom to zase je o něčem jiným, zase uspět na ty třeba medailové pozice na horských kolech, to bych přece jenom zase musela upozadit lyžování a to jsem nechtěla. Ty jsi prostě sportovkyně, která si odskočí na letní olympiádu, na zimní olympiádu. Ty jsi byla jako první Češka na zimní i letní olympiádě, že jo, zároveň? Je to tak? Je to tak, no. Je to tak. Jaký jsi měla z toho, prosím tě, pocit? Musíš mi to říct, protože když třeba někdo něco vyhraje ve sportce nebo třeba nějaký něco malinkýho, tak má z toho hrozný pocit, že hrozně dobrý pocit. A ty, prosím tě, jsi takhle odskočila, kolik vůbec medailí jsi vyhrála a co to s tím člověkem dělá jako vnitřně? Jsi strašně skromný a pokorný člověk a jenom si tak odskakuješ, jako odskakovala jsi vyhrála takovýhle krásný věci. Tak já jsem prostě v době ty kariéry byla zaměřená na ty medaile a pro mě jako ten pocit, že jsem byla na obou olympiádách, pro mě tohle jako žádná velká výhra nebyla. To člověk třeba docení až zpětně, že prostě je to svým způsobem jako zajímavé specifikum, ale já to beru, že malinko jsem prostě se, jak jsem řekla, svezla na vlně té doby, protože ty kola byla nová. Ještě v nich možná nebyla taková konkurence, určitě ne v České republice. A já jsem díky, říkám tomu lyžařskému tréninku, prostě měla v sobě ty dávky a pak stačilo na tom kole trošku jako potrénovat a šlo to, jo. Takže pro mě jako je daleko cenější, nebo bylo cenější to získat medaili na olympiádě. A pro mě účast jako taková, prostě jsem tady jako účastník, mě to nestačilo. Jako bylo to hezký, můžu se tím teď jako zpětně třeba pyšnit, ale pro mě jako zúčastnit se
prostě jako to jsem brala jako spíš samozřejmost. No. To vlastně říká náš kolega Honza Milfajt, toho určitě dobře znáš. A ty bys vlastně tady to mohla dát jako poselství všem mladým lidem a všem i mladým sportovcům, ale i lidem, kteří něčeho chtějí docílit, že vlastně ty se účastníš takovéhleho závodu, ale nestačí ti jenom ta účast, ale prostě už si chceš sáhnout na tu medaili. A ty si prostě tak, ty jsi to prostě tam naprogramovala a sáhla sis. To říká Honza Milfajt. Já jsem s ním byla párkrát. Teorii? Ne, já jsem s ním byla párkrát na večeři i s dcerou Luckou a jedna z věcí, která mi zůstala v hlavě, je, že prostě člověk musí mít velké cíle a měřte ke hvězdám a i když tam náhodou je nesestřelíte, tak pořád se skončíte hodně vysoko. Takže mám pocit, že takhle nějak on to říká. A prostě pro mě sportovci cílem, přestože to není samozřejmost, je být na olympiádě, prostě zažít si to, je to krásné. Ale jako já jsem takhle nikdy založená nebyla a prostě když takhle někdo přemýšlí, tak tu olympiádu nikdy nevyhraje. No. Vím o tobě, že máš dceru, Lucinku, velmi krásnou dceru. Už si dává Katka Bacha, už má doma nabitou pušku, aby případné nápadníky, co? Ne? Já si myslím, že už jsem teď bezmocná, že moje jako role, matky tak, že moje role skončila v těch letech předtím, kdy jsem se jí snažila tak nějak jako vštípit nějaký zásady a tak. A teď už je to na ní a jsem ráda, když to se mnou skonzultuje, ale musím být v tom velmi jako opatrná, protože konzultuje jenom, když chce. A jakýho by si k ní představovala partnera? Máš ty nějakou jako představu? Nebo ji necháváš prostě jít volně? Takhle. Já už tuto chvíli vím, že takovýho, jakýho bych si představovala, takže určitě to není to, co by jí jako nějakým způsobem jako lákalo. Takže člověk musíš vysvětlit, jakýho si představíš? Teďko prosím vás, pánové, ještě se teda rychle zeptám, než to začneš říkat, jsi sama? Nebo? Jo. Katka je sama. A jakýho má? Volejte na 603551166 do Petra Klinik pro případnou schůzku. Ne, teď mi řekni, jaký máš, ty máš představu jako o jejím partnerovi stejnou, jako bys měla o svém partnerovi? Ne, já to beru už jako z pohledu životních zkušeností. Mm-hmm. Že člověk jako ví, co je důležité pro život a co je pro dlouhotrvající vztah, který může fungovat, jako by důležité. Ale pak zároveň vnímám to, co nás a samozřejmě i jako nějakým způsobem baví a motivuje a to, co je to, co bych chtěla zažít. A to se ne vždy slučuje. To určitě máš jako zkušenosti nějaký, takže jako tam je to spíš o tom životě, o těch zkušenostech, o věku, kdy s postupem věku člověk ví, že jako některé věci jsou víc důležité, některé míň, ale u těch mladých je jasný, že ty jdou prostě hlasem srdce a ty chtějí jakoby zažívat tu jako to obrovské vzrušení spojené s zamilovaností a tak dále. Takže to já jí hrozně přeju. Ale jako jestli je to to nejdůležitější pro život a jestli se s tím dá pak jako žít ty dlouhé roky, to já teda nevím, no. No ale musí se tím projít. No jasně, musí. No. A to mi řekni teda. Když máme takový holčičí pokec, co ten chlap má mít, aby se s ním dalo žít dlouho a měl by být, nebo co pro Katku Neumannovou je dlouhodobý, jako, nechci říct, co pro ten dlouhodobý vztah je potřeba od toho chlapa? No, vzhledem k tomu, že se ptala, jestli jsem sama a žiju sama, tak samozřejmě jako jsi náročná. Nevím, protože se nikdo takovej nenašel. Já si myslím, že je důležitý, aby s tím chlapem byla sranda, aby se člověk jako nenudil. A myslíš, že jsou teďko dnešní muži nudní? Ježišmarja, já to tak jako neberu, že dnešní a dřív, jako já bych neřekla, že... Tak ohraniš nějak ten věk, jako jdeš spíš jako do věkové kategorie 40+, anebo to může být 25+. Já? No, u partnera. Já jsem jako vždycky spíš směřovala k těm jakoby malinko starším, teď bych si mohla dovolit i ty mladší, že no, ale vždycky jsem měla jako ten pocit, že mě vždycky přitahovali spíš ty jako zkušení, myslím ve smyslu i jakoby životních zkušeností, pracovních a tak, a aby jsem k němu mohla zlížet. Jo, ať jako osobnostně, tak, těžký, tak protože i v kariéře. Takových medailí, co máš ty, to prostě obrzí. Ale to není o medailích. Já to vím, že to není o medailích, ale oni to tak mohou ty muže cítit. No je možný, že se mě jako trošku jako mají respekt, no. Tak samozřejmě já se tím bavím, ale říkám si, když se s tím ty chlapi nevyrovnají, tak prostě já jim s tím nepomůžu. Oni mají třeba problém se mnou jet na kole na vejlet. No tak to se...
Ale to se vůbec nedivím, jako, že jo. To Katka mi tuhle nabídla, je to asi 2 roky, že mě vezme do chuchle, že půjdem na běžky. Já říkám, tak to jsi mě neviděla na běžkách, to ty objedeš 10krát a já budu furt padat na začátku. No ale jako já to chci vysvětlit tak, že mě vůbec nedělá problém s někým, kdo samozřejmě má naježděno proti mě zlomek kilometrů, tak já s ním prostě jedu pomalu a já nemám potřebu se na něm jako to svoje sebevědomí léčit. Že? Slyšeli jste to, pánové, já s ním jedu pomalu. No tak já prostě jedu tak, prostor. No ale oni to prostě chudáci těžko jako snášejí a já nevím, co s tím. A to, že samozřejmě mám ráda sport, mám ráda cyklistiku, lyžování a že spousta lidí teď jezdí na kole, tak já prostě nemám vůbec problém se zařadit do skupiny cyklistů, kteří prostě mají jiný tempo, prostě já s nima jedu na výlet. Tak to otoč, já ti poradím. No. Tak s nima jdi rybařit. No, tam bych byla jako zoufalá. No. Počkej, Petro, to teď se bude hrozně smát, ale já jsem si jako malá udělala rybářský lístek. Já jsem... no, takže ani to rybaření tě nemůžeš, tak netroufneš i v tom rybaření. Ne, tam jsem samozřejmě neumím nic, ale jako kdysi jsem absolvovala jako dítě v Písku rybářský kroužek. Jo. A fakt si chytala ty ryby? No, my jsme měli chatu na Otavě pod Pískem, kde jsem trávila velkou část letních prázdnin. Takže tam jsme samozřejmě pytlačili a s klukama tam s místní partičkou jsme zkoušeli chytat ryby a nějaký ty vokouny a bělice jsme tam jakoby chytli. Takže jako nějakou malou zkušenost mám a moje dětství bylo právě v Otavě a v chatě, kde jsme takhle jako trávili prázdniny. No. A měla si trpělivost, když Katka Neumannová prostě běží všude, furt musí být nějakým pohybu, pořád nějaký sport a pak podle mě, když půjdeš s chlapem na ryby, tak on tam bude sedět u toho prutu a ty budeš tahat štika, kapr, další a zas bude mít trauma. Tak ne, jako... Oni jsou různý druhy rybaření a takový to sezení, jak se říká, na těžko, kdy se vlastně nahodí, že očeká, že ta ryba zabere, to by mě asi nebavilo. My jsme spíš chodili takhle jako na takový to podjez někde, kde tam ty malé. Mě jasný, si stoupla do vody a chytala se rovnou do ruky, víc, protože ty si je doběhla prostě, mě to je jasný. Ne, ale počkej, ale ty ze mě tady děláš takovýho akčního blázna. Jsi akční žena, ale tak... musíš pro ty chlapy, to ti musím poradit, teď neposlouchejte, tak musíš vymyslet něco, kdy oni ti jako nebudou se cítit jako ohrožený. To počkej, to musíme vymyslet. Tak kdo by mohl jako si, v jaký oblasti by se nemuseli cítit jako... Ježiš, kdyby se mi někdo chtěl starat o telefon třeba. No, telefon. IT věci, já jsem teda jako úplně... Ježiš, takže nějaký šikovný ajťák, který si i rád zajezdí na kole, Katka se mu přizpůsobí. A nebo si koupíš dvojkolo. Zkoušela jsi někdy dvojkolo? No, tandem, myslíš? Jo. No, tandem jsem nikdy neskoušela. Tandem, jestli tandem, ale prostě dvojkolo klasický. Takže to, kdyby jsme... A nebo jsou ještě tady vlastně v Praze ty kola, jak se jezdí ty pivní. Tam jich je třeba 6. Tak ty bys to mohla řídit, oni by šlapali. Že bych to ušlapala, myslím. Počkej, ale já jenom chci říct to, já už jsem samozřejmě taky jako tohle všechno mám za sebou a já si dám ráda doma v klidu vinko a pokecám si a sednu si k televizi. A to oni si dají taky, ne? Jo, já prostě jako nejsem ten typ, který by byl furt v běhu a potřeboval to v životu. Takže to slyšíte, přátelé. Já to kombinuju. Že jo. A taky my jsme spolu byli, teda můžu říct, že jsme byli spolu ve Wellness, v Karlových Varech, to už nějaký 3-4 roky. A jako fakt Katka celou dobu vůbec mě nehonila. My jsme celou dobu leželi ve Vířivce, s dětma. A prostě bylo to super. Je pravda, že jsme šli večer do baru, ale tam jsme byli taky hrozně ukázněný. No, ono to byla taková mezisezóna, bylo to tam takový chcíplý. No, tam teda nikdo nebyl v tom baru, jenom my dvě a ty dvě děti, takže je pravda, že možná... To nebylo úplně jako mejdan roku. Mejdan roku byl určitě let z Nagána. To se málem tě zaskočilo, spolkni to. Já se napiju. Máš nějakou... zajímavou historku, kterou ještě nikdo neslyšel a teď ji řekneš jenom mě, nikdo to neuslyší. Pšt. To je jakoby opravdu jedna z věcí, která bude asi věčná. Ano. Já když jdu na nějakou besedu, fakt, tak to všichni chtějí vědět? Tak se mě na Nagano ptají všichni a na let domů. A je, opravdu ten let je asi demonizovaný a opravdu byl obestřený tajemstvím. Řekni nějakou pikantnost, je to já nevím, kolik 22 let, řekni nějakou pikantnost. No když pořád jako ty lidi tady okolo nás jsou, že jo. A tak to nevadí, to je ale, promlčený. No jasně, ale to je promlčený. Ale já bych se možná jako vysvětlila to, proč to bylo tak náročné, protože on ten let byl dlouhý, mezi přestání v Rusku, malý letadlo, málo místa na nohy, všichni unavený a tak dále, ale málo kdo ví nebo si uvědomuje, že nás už předtím čekalo asi 5 nebo 6 hodin v autobuse z Nagána do Tokia. Takže my jsme tam vůbec dojeli tím autobusem. A ty kluci za sebou měli prostě finále, byli unavený, samozřejmě pak si chtěli dát pivo a tak dále. Takže tam jakoby byl docela jakoby problém už potom z toho autobusu vystoupit. Jo, takže ne let, prosím vás, ale ona už ta cesta autobusem byla dlouhá. Ten let už byl vlastně revitalizační, dá se říct. Tam už někteří odpočívali. Jo, tam už to bylo revitalizační, odpočinkový, už tam byla rekonvalescence a vlastně prakticky to bylo v pohodě. No, já si to muselo být krásný, ale to bylo fakt jako dobrý, když si to vlastně
spojím s opatřeními na letištích v současné době, no, to je pravda. Tak my jsme jednoho nejmenovaného slavného brankáře třeba na tom vozejku na zavazadla prováželi tím rámem. Který to byl? Tam jich bylo mraky. Ale jako chápeš, že se projelo rámem s vozejkem? A nepípalo to? No, ono to pípalo určitě, ale prostě to všechno prošlo, že tenkrát. Takže jako to byla jiná doba ještě, byl to rok 98, nebyly sociální sítě, tam tenkrát chodili klukům a nám gratulace faxama, tam prostě byly role vlastně, faxu. Ty když jo. Si to teďko nakousla, myslíš, že to bylo lepší, když nebyly ty sociální sítě, že si člověk mohl vyblbnout, protože každý z nás se prostě utrhne ze řetězu v nějaký partě a tohle to muselo být nádherný, každý to určitě, každý z nás ti to závidí, jako jo, protože to je pará, jako v dobrým slova smyslu, protože to byl zážitek na celý život. Ale myslíš, že to bylo lepší, když nebyly ty sociální sítě, že nevznikaly takový ty fota a hele, Neumannová za rámem. Přesně. No, stoprocentně už jenom díky tomu, že nebyly, tak prostě se o tom skoro nic neví a všichni se na to ptají. Kdyby byly sociální sítě, tak by o tom všichni věděli ještě víc, než my, kteří jsme byli na místě. Že? Takže to je úplně jakoby jasný. Jako pro tohleto je to stoprocentně, ta doba byla lepší, příjemnější a tak. Na druhou stranu, třeba my jsme s těmi našimi fanoušky, kteří tady tím žili, tak jsme to jako neuměli úplně sdílet, protože my jsme vůbec netušili, co se tady děje. Z toho, že přišly role faxů a metry prostě gratulací a podpor směrem pro kluky, pro hokejisty. I třeba něco pro mě, když jsem ještě jela ty svoje závody. Jsi přivezla dvě medaile, ne? Tak, já jsem tam byla druhá a třetí. Takže jsi odskočila jenom s klukama na mistrovství, no, na olympiádu. No, takže tam prostě my jsme jakoby nějaký telefony z domova měli a věděla jsem, že na Šumavě se slaví do noci a že tam lidi vstávají a tak dále, ale jako teď bychom s nimi byli daleko víc na dosah s těmi fanoušky a možná bychom si to my víc užili ještě, že by to bylo ještě násobený tím, ale pro ten aspoň trošku soukromý život a pro to být malinko víc v klidu a i být třeba soustředěný na závod. Prostě, to bylo lepší. To bylo samozřejmě lepší, protože teď ty chudáci závodníci, když čekají na závod a otevřou si telefon, tak tam na ně vyskakujou takový ty pozitivní, ale mnohdy i negativní zprávy už před závodem. A pro ten vnitřní klid a soustředění si myslím, že je potřeba ty telefony hodit prostě někam do tašky a minimálně před závodem a je nevytahovat. Přesně, protože to určitě je jakoby zátěž, kterou my jsme nezažívali. No, každopádně parádní zážitek určitě na celý život. Tyjo, a velký obdiv teda, protože samozřejmě ty si, jak jsem už řekla, přivezla dvě medaile. Co ta Lucinka, tvoje ta dcera, ona to ví o všech těch tvých úspěších, koukáte na úspěch? Já nevím, jak se skloňuje úspěch. A koukáte třeba na ty videa z těch dojezdů, nebo jak se, kde jsi stála na té bedně, nebo jí to nezajímá, řekne ti, máme, prosím tě. Takhle, Lucka samozřejmě díky tomu, že s tím byla spojená neplánovaně a v tom věku těžko může někdo si myslet, že tam jak běžela. Neplánovaně? No to, že tam přiběhla do celého cíle, tak to bylo víceméně vytrhla díky chůvě. Jo. Bylo to díky chůvě, která ji prostě odvedla k cíli a díky tomu, že to byla Itálie, kde přece jenom ty opatření a kontroly a různý dodržování pravidel je takový benevolentnější, tak ji tam pustili, takže za to mohla opravdu chůva Zuzka Martenková, jestli nás jako slyší. Dobrý nápad, Zuzko. Dobrý nápad, opravdu dobrý a historický nápad, jako zapsala jste se teďko do historie jako našeho českého sportu. Jo. No, takže to byla opravdu Zuzky práce, která jí tenkrát měla na starosti. A tak samozřejmě díky tomu ta Lucka tisíckrát viděla ten dojezd. Zase ale na druhou stranu si myslím, že kdyby měla vyjmenovat všechny moje medaile, na to, že říct, odkud byly, z jakého mistrovství světa, tak vůbec. Ona ví, že jich mám dost. Tak to krásně zdravě vedeš. A ona to samozřejmě tak jako vnímá jako celek, ale že by se nějak jako nastudovala ty závody a znala tratě, přesně, místa, letopočty, místa, kdy to bylo, to jako to vůbec. A ty jsi nechtěla, aby Lucka běhala na lyžích? Chtěla. Ty jsi ona to nechtěla? Takhle, já jsem ona vyrůstala na horách. Samozřejmě první nejmín 3 roky života se mnou žila po horách. Hrozně brzo se naučila lyžovat, protože prostě na rozdíl ode mě. Tak ona s babičkou, s dědou okolo baráku, že jo, ona prostě, když byla v zimě na horách, tak od malička část dne trávila na sněhu a ono to pak jde všechno daleko snáš a ta rychlost toho učení je taková jako přirozená. Takže ona se hrozně rychle naučila lyžovat, pak jsme začali žít v Praze a samozřejmě, když jsme pravidelně jezdili na Šumavu, tak jsem jí na ty lyže chtěla dávat. Sjezdovky jako jo, snowboard taky jo, ale běžky prostě postupně jejího věku. Tam byl čím dál tím větší odpor a řekla bych, že to byla taková jakoby její už vlastně prostor, vyhranice vůči mně.
aniž by tam byl ten rozumový podklad. Ona prostě jako na běžkách nechtěla. A nechtěla na kolo, a prostě nechtěla dělat ty sporty, ty kde já jsem byla dobrá. Máma, ty jsi nejenom zlatá, ty jsi zlatá ve všech směrech, protože ty jsi zlatá máma, že jsi nechala dělat vlastně to, co ona chce. Ale jako tak samozřejmě tam byly slzy a můj řev a tak. A když jsem jí vytahla prostě na vejlet na kole a vůbec jsem od ní nechtěla nějaký těžký výkon, já jsem jí do každého kopce vytlačila. Ne, já ji všude tlačila a na běžkách jsem jí tahala na gumicuku za sebou a ona mi stejně udělala prostě peklo z toho, že jsem jí na ty běžky vytahla, nám bylo na to kolo a fakt jako bojovala. Takže já jsem to v určitou chvíli vzdala a nechala jsem jí, ať si dělá, co chce, a ona si pak vybrala tenis a teď ještě k tomu jako přidala atletiku, takže pak už si to začala řídit sama. Šikovná holka, šikovná mamča. Poslední moje otázka, Katko. Vím, že na Šumavě máš nějaký penzion, je to tak? No to je dlouhá historie, já ho mám už někde od roku 2004 nebo 2005, kdy vlastně se dostavil, takže dávno v době ještě, kdy jsem závodila. Ano. Postavila jsem ho s otcem své dcery, s kterým jsem se pak jako rozešla. Už hodně roků spolu nejsme, ale ten barák jsme měli tak nějak jako společně. Ano. A samozřejmě tím, když ty lidi spolu nejsou, tak to nedělá úplně dobrotu mít nějaký společný ty, tak se to dlouho nedařilo vyřešit a teď už to vyřešený je. A o barák se starám vlastně já. Mm-hmm. No a mám s tím spoustu teda, ale spoustu starostí, ale zároveň je to hezký, protože prostě připravuju něco pro lidi, kteří doufám tam budou jezdit nebo jezdí tam rádi. No to my přijedeme, jak se to jmenuje? Je to chalupa / Neumannová. Takže pod tímhle těma webovýma stránkami. Takhle skrytý to máš hezky na nápadě. Chalupa / Neumannová. No. Zavináš.cz. Tak. A dá se tam už teď třeba ubytovat v zimě i třeba na dalšího Silvestra. Silvestry si tam můžeme bukovat už na dalších 10 let dopředu, nebo jak to tam má? No tak tím, že jsem teď trošku jako v začátku, a tak letošní už jako samozřejmě to už máme za sebou. Nicméně v zimě tam určitě ještě nějaký volný místo někde je. A v létě taky je krásná. V létě taky Šumava je krásná na kola, na turistiku a můžeme se domluvit na nějaký trénink. Jo, tak přijeď. Já ti beru, Kačenko, za slovo. Mně se líbilo to, jak si říkala, že si tahala Lucku na gumiciku za sebou na běžkách, takže já se prosím vás tady hlásím, že Katka mě naučí pořádně běžkovat, vezme mě na gumicuk. Nevím, jestli nebudu mít. Nebo tam uděláme ozdravný pobyt. A uděláme ozdravný. Já bych se mohla přecvičovat aerobik a ty bys nám mohla dát tu jízdu na těch běžkách. Já udělám turistiku, kola, jogging, všechno takže udělám. Přátelé, takže od dneška už máme teda naplánováno. Sledujte webové stránky Petra Klinik, sledujte chalupa / Neumannová, protože určitě se tam objeví nějaký ozdravný pobyt s náma dvouma dohromady. To jsme teď vymysleli tady v přímém přenosu a já se budu moc těšit. Měj se krásně. Děkuji za pozvání. Pozdravuj dceru, ať se ti daří. Ahoj, ať jsi zdravá. Ahoj. Nosíš trenky nebo slipy? Boboje. Tak já jsem si pro tebe připravila trenky. To se na ně musíš podívat. Počkej, ne, to máš na spaní, teď. Teda nevím, spíš v trenkách, nebo máš noční krajkovou košilku? Ne, já a krajky. Dokážeš si mě představit v krajkách. Takže no, to já musím se podívat. Myslela, počkej. Třeba řekneš, rozumíš, jako do toho, jako, pánové, není problém si vzít krajku. Není, není, ale jako tohle je paráda. A tohle bude lepší. Myslíš, že na moje velikost jako bude dobrá? Skoro jsi hubená jako koza. No jo, ale bych měla volnost na noc. Volnost, ano. To přehodíme to. M-ko. Ona chce mít v noci volnost. Možná M-ko. Děkuju. Přátelé, sdílejte, lajkujte a dávejte komentáře. Mějte se krásně. Sledujete Petra Show.